Pane radní, na posledním jednání městské rady byly jmenováni noví ředitelé základních škol, je to tak? Ano, v měsíci červnu ve dvou termínech proběhlo druhé kolo konkurzního řízení s kandidáty na ředitele základních škol a v pondělí rada města jako zřizovatel jmenoval nové ředitele, a to s následujícím výsledkem. Na základní školu pod Svatou horou byl jmenován magistr Behuň, na základní škole školní paní magistra Křápková, na základní škole Březové hory to byl pan magistr Pechla, na Valdorské základní škole paní magistra Mašíková a na základní škole Jiráskové sady byl jmenován pan magistr Přibyl, to znamená současný ředitel. Jak to vypadá ze základní školou 28. října v Příbrami 7? Na základní škole 28. října 9. července zasedla poprvé konkurzní komise, kde jsme otevřeli nabídky jednotlivých uchazečů. Do konkurzního řízení se přihlásili dva uchazeči, s kterými 25. července bude poveden vlastně druhé kolo výběrového řízení, a to řízený pohovor. Poté výsledky budou dány opět radě města a rada města vybere vhodného kandidáta. V nedávné době jsme také hovořili o podání žádosti v projektu Comenius Regio. Co je v tomto projektu nového? V minulém týdnu jsem obdržel zatím předběžně jenom mailem informaci, že tato naše žádost byla schválena, takže tento týden očekávám, že přijde oficiální oznámení panu starostovi. Poté samozřejmě musí zasednout řídící komise k tomuto projektu a rozjedeme další potřebné práce. V této souvislosti vlastně v tom projektu jsou zapojeni střední škola obchodní akademie, 5. základní škola, město Příbram a okresní hospodářská komora. Takže určitě budeme muset zvolat jednotlivé zástupce z těchto organizací, abychom si vytyčili další průběh, jakým způsobem ten projekt bude rozpracován a jakým způsobem se do toho projektu vrhneme. Připomeňme divákům vůbec, o co se v projektu jedná. Předpokládá se spolupráce střední školy a firem v našem regionu. Do tohoto programu vlastně bude zapojena i základní škola. Cílem tohoto projektu vlastně zpracovat určité zmapování profesí, zmapování zaměstnanosti v našem regionu s výhledem vlastně, nebo směřovat žáky základní školy směrem k volbě povolání a vlastně zaměřit je na ty požadavky, které v daném regionu budou zapotřebí v blízké budoucnosti.